Liší se podle vás zápasy se Spartou oproti ostatním ligovým duelům? Tak liší se tím nábojem, že Sparta a Baník, obrovská rivalita dlouhodobě a liší se, těším se na to utkání, je to určitě rozdíl, než hrát s jinými soupeři a i ta atmosféra tomu asi bude odpovídat. Těším se na to. Věříte, že na Bazalech bude tentokrát vyprodáno? Věřím, že bude vyprodáno. I Sparta přijede asi ve velkém počtu jakoby fanoušků. Doufám, že naši fanoušci po těch třech prohrách, které teď přišli, i přesto přijdou a pokusí si nás podpořit, co to půjde. No. Jak moc důležitá je pro vás podpora fanoušků? Tak já myslím, že to je jako alfa omega všeho, protože asi na tom jakoby forma Sparty a výsledky a to je prostě asi jsou úplně někde jinde, to ví každý, takže i fotbalová kvalita, musím říct, takže ta podpora těch fanoušků si myslím, že může být rozhodující v tom, že nás vyburcují k takové bojovnosti a k tomu, aby jsme se rvali opravdu jak psi a tou bojovností Spartu přečili a byli schopni uhrát přijatelný výsledek. Už pětkrát v řadě jsme proti Spartě neskórovali. Vy sám jste měl ale výrazný podíl na poslední brance Baníku. Pamatujete si ještě na toto utkání? Pamatuju si dobře, no. To bylo úplně vyprodáno. Za 3 hodiny byly vyprodané lístky. Hráli jsme tu sezónu o titul, byla to nádhera a už z toho důvodu se na to strašně moc těším, protože vím, jakou atmosféru ten zápas může mít. A doufám, že taková atmosféra bude. V zápasech fanoušci pravidelně skandují vaše jméno. Všímáte si toho? Co pro vás vlastně taková podpora znamená? Tak jasně si toho všímám a znamená to strašně moc pro mě. Ta podpora těch lidí, to je něco úžasného a věřím, že to k něčemu bylo a že se na to hřiště ještě aspoň na chvilku dostanu. O Baníku se říká, že má nejlepší fanoušky v lize. Jak to vnímáte vy? Tak určitě, já si myslím, že, nebo myslím asi jasné, že máme nejlepší fanoušky v lize, jako bezkonkurenčně, protože jsme, já nevím, třetí rok po sobě 12 nebo 13 a furt chodí víc než 10 000 lidí. Na Spartu věřím, že bude vyprodáno, prostě tady v tomhle určitě Spartu předčíme. Bohužel to tak není na hřišti, může se to změnit v sobotu, nikdo neví, stát se může všechno. Že? S podporou těch lidí, s maximální bojovností jsme možná schopni prostě i Spartu porazit, a já tomu věřím. Takže můžeme jenom děkovat lidem, že i přes ty výsledky, výkony, přes to všechno, jak to v Baníku je, pořád chodí a podporují nás. A doufám, že i ten sobotní zápas to dokáže, že ta atmosféra bude úžasná, že bude skvělá, bez nějakých násilností v hledišti, protože určitě na fotbal přijdou ženy, děti, ať nejsou v nějakém ohrožení, ať si nesemele něco, co na fotbal nepatří. Na jaké utkání proti Spartě nejraději vzpomínáte? Tak nejraději vzpomínám na zápas, který byl, myslím si, že v sezóně 2002-2003, nebo tu sezónu před titulem jsme tady hráli. Ještě byly místa na stání a myslím si, že tady bylo snad 23 000 lidí v vyprodaný stadion. Vyhráli jsme 3-2. Nádherný zápas, úžasná atmosféra, Sparta v plné síle. Dokázali jsme porazit a na to nikdy nezapomenu, ten zápas.